Svazu průmyslu a dopravy České republiky, která je organizována v tomto krásném městě, v tomto krásném hotelu, restauraci. Přivítal vás všechny, každého zvlášť. Přivítal čestné členy svazu, zástupce partnerů i hosty jednání valné hromady. Předtím, než projdeme všemi procedurálními otázkami, mi dovolte, abych požádal našeho dnešního hostitele, spolumajitele, generálního ředitele, šéfa největší firmy v regionu, pana inženýra Zbyňka Frolíka, který je členem představenstva Svazu průmyslu a dopravy České republiky a zároveň je šéfem jedné z nejúspěšnějších českých firm, firmy Linet. Takže já využiji této příležitosti, abych vám poprvé vystoupil z pozice člena představenstva Svazu průmyslu. Asi je to ostuda, už jsem to měl udělat dávno. A dovolil si teda zmínit pár slov. Nejprve dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítal v hotelu Hejtmanský dvůr, který bude dnes naším, jak doufám, skvělým hostitelem. Čeká nás valná hromada a pro některé z nás, kteří jste projevili zájem, je naplánovaná exkurze ve společnosti Linet. Dostal jsem příležitost v této souvislosti vystoupit na úvod na dnešní valné hromadě a tak bych pár vět na úvod rád sdělil. Protože bývám konkrétní, tak budu hlavně hovořit o aktivitách, kterých se v barvách Svazu průmyslu a dopravy průběžně účastním. Dnešní valná hromada se koná v době vrcholící hospodářské krize a mnoho z nás řeší otázku snižování nákladů, propouštění zaměstnanců či jinou formu optimalizace nákladů. Někteří již možná vidí světlo na konci tunelu a připravují se na budoucí konjunkturu. Ano, krize přináší ozdravný proces a i firmy, které krizi přežijí, vstupují do budoucí konjunktury posíleny a ve velké výhodě. Nejlépe jsou na tom dneska podniky, které vsadily na nezávislost, na inovace a jejich rychlou implementaci na trhu. I náš podnik Linet se touto strategií dlouhodobě řídí a proto i v době krize se náš obrat drží na vyšších číslech než v loni a ziskovost je dokonce rekordní nad 25%. A to v době, kdy všichni nám známí konkurenti hlásí fatální propad obratu či dokonce existenční potíže. V médiích se to dnes hemží články o okradené české vědě a o zneužívání peněz pro vědce průmyslovou lobby. Jako člen Rady vlády pro výzkum a vývoj vyslaný Svazem průmyslu do této instituce bych vás rád chtěl ubezpečit, že velká část Rady i její předsednictvo se chová racionálně a snaží se o změnu procentuální alokace finančních prostředků ze státního rozpočtu od institucionálních určených pro základní výzkum ve prospěch účelového financování aplikované vědy a výzkumu. Proto budu i iniciovat výzkum mezi našimi členskými firmami v rámci Svazu průmyslu a dopravy na téma, jaká je skutečná role vysokých škol či ústavu Akademie věd z hlediska konkrétních, krátkodobých i dlouhodobých přínosů pro náš průmysl. To znamená, jak jste se ve spolupráci s nimi spokojeni, co vám to konkrétně přineslo, zda nejde často jen o akceptaci veřejné výzkumné strany v projektech s finančním příspěvkem státu či EU z důvodu výhodnějších podmínek pro jeho získávání. Probíhá i intenzivní sbližování a synergická spolupráce v této oblasti s Ministerstvem průmyslu a obchodu. S náměstkem Geussem jsme vytvořili tandem a komunikujeme na týdenní bázi. Vytvořením technologické agentury, která se právě konstituje, se totiž značná část peněz spravovaných dnes Ministerstvem průmyslu a obchodu přesune právě do technologické agentury a zde budou tyto prostředky rozdělovány v rámci veřejné grantové soutěže. Snažíme se proto vyvíjet maximální úsilí o to, aby tyto peníze byly užity ve prospěch aplikovaného výzkumu, k čemuž je technologická agentura de facto zřízená, a přispívaly prioritně k rozvoji konkurenceschopnosti českého průmyslu ve světě. Budeme společně prosazovat kandidaturu zástupce či zástupců v lepším případě Svazu průmyslu a dopravy ve výzkumné radě technologické agentury
a doufám, že tak získáme vliv i kontrolní dohled nad spravedlivým a pro průmysl významným zdrojem financování vědy a výzkumu v České republice. K mé i doufám vaší radosti se opět zvýšila šance na uskutečnění reformy terciálního vzdělávání, formulované v Bílé knize, vydatně podporované i Svazem průmyslu a dopravy. Díky neuskutečnění podzimních voleb se vytvořily pozitivní předpoklady pro další intenzivní přípravu reformy a její prosazení současnou vládní garniturou, která Bílou knihu plně podporuje. Minulý týden proběhla mezinárodní konference nad tímto dokumentem, který zde byl jednoznačně podpořen a doporučen k realizaci ze strany OECD a podobně. V poradním sboru pro implementaci reformy bude i zástupce Svazu průmyslu. V oblasti efektivní spolupráce mezi průmyslem a českými vysokými školami zkrátka existuje obrovská rezerva. Podmínkou jejího vytěžení je ale změna poměrů a podmínek, ve kterých dnes české vysoké školy i Akademie věd žijí. Prosazení reformy ale nebude vzhledem k odporu řady zástupců škol jednoduché a proto potřebujeme maximální podporu i z vašich řad. A konečně bych vás rád seznámil s aktivitami České rady pro obchod a investice, kde svaz má zhruba v této rok a půl fungujícím poradním orgánu Ministerstva průmyslu a obchodu a Ministerstva zahraničních věcí přímo či nepřímo většinové zastoupení. Během více jak 10 setkání rady byly hledány rezervy v podpoře českého exportu ze strany státu a jeho institucí a byla doporučena řada opatření ke zlepšení. Týkalo se to oblastí volby prioritních exportních zemí, navržení či zlepšení výběru kandidátů na obchodní radu, který se nám chodí představovat a v podstatě máme tam nějaký hlas, jak by měly vypadat, efektivní podpory průmyslového designu, podpory vydávání zelených karet, posílení likvidity exportních pojišťoven, výběr podporovaných výstavních aktivit, synergie spolupráce Czech Investu, Czech Tradeu a obchodních útvarů našich ambasád a mnoho řad dalších tém. Do rady je za Svaz průmyslu nominován i viceprezident Standa Kázecký, který vám v případě zájmu podá jistě širší informaci. Abych tady dlouho nehovořil, protože máme široký program, tak mi dovolte závěrem ještě jednou poděkovat za návštěvu našeho královského města Slaný, popřát vám plodné jednání na naší valné hromadě a pro ty, kteří navštíví náš podnik, inspirativní zážitek a hodně konstruktivní kritiky na moji hlavu. Děkuju. Dovolte, abych poděkoval panu generálnímu. Myslím si, že návštěva Linetu stojí za to podívat se na historii, kde firma vlastně začínala a že to bylo z rozbořené stodoly a kde je dneska. Pro méně otrlé povahy bych chtěl říct, že budou sledováni systémem OKO. Na to budu upozorněni hned na začátku. Jejich pohyb bude vyhodnocován. Nevím, jestli je zapracován ještě systém UCHO, ale jak jsme při představenstvu řešili, prý bude. Je s podivem, že takto skvělá firma může fungovat ve Slaném, které, jak nám řekl pan generální, se z 205 měst hodnocených v České republice jako města z hlediska vhodného pro podnikání umístili v loňském roce na 190. místě nebo předloňském a teď se polepšili o jedno na 189. Teď je otázka, jestli tady funguje firma Linet navzdory tomuto systému, a nebo právě a jen díky tomuto systému, ale to on určitě odpoví sám. Takže ještě jednou díky za čas, za prostředí. A já za sebe i za to, že mám teplomet za zády, protože tady opravdu táhne. Chtělo by to vytápěný dneska. Testí ho mám, no. Dámy a pánové, prvním krokem, který bychom měli zvládnout, je zjistit usnášení schopnost valné hromady, takže bych si dovolil požádat zástupce mandátové komise o sdělení počtu registrovaných delegátů. Zda tedy můžeme. Jsme usnášení schopné, já děkuji. To znamená, valná hromada má nadpoloviční většinu, je usnášení schopná. Nyní bychom měli přistoupit ke schválení komisí. Představenstvo navrhuje na začleny mandátové komise paní inženýrku Trkalovou, pana inženýra Kašíka, pana inženýra Dzidu. Dále za návrhovou komisi
pana docenta Šperlinka, pana doktora Kučeru a pana inženýra Nového. Má někdo z vás nějaký návrh?